Ahoj děti, strana 27 je zakončena pátým cvičením, je to slovní úloha, kterou vyřešíte samostatně. Prosím, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Děkuji. Tak čím jste začali? Čtením. Nejdříve čtení zadání úlohy. Přečti, graficky znázorní a úlohu vyřeš. Dál jste si přečetli nápovědu. Nápověda správné je staršího člověka pozdravit vždy jako první. Použili jste to ve slovní úloze, která zní. Pan učitel potkal 31 žáků. Šest žáků počkalo, až je pan učitel pozdraví. A poté odpovědělo na pozdrav. Ostatní žáci pozdravili pana učitele jako první. Kolik žáků se zachovalo správně? Podtrhli jste si otázku. Tak ta začíná tady. Kolik žáků se zachovalo správně? Tak, a teď jste pokračovali s názorněním. A zápisem do zápis... A nyní jste pokračovali zápisem. Tak, co jste doplnili? Celkem potkal tady 31 žáků, to já si budu pamatovat. A počkalo, tady je počkalo, po to, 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 to. jo, tady šest žáků počkalo, ono to tam bylo slovem. To jsem přehlédnul. Tak, šest. No a měli bychom to názorní. Takže 31, 10, 20, 30, 1. Tak, ale co máme počítat? Jo, kdo se zachoval správně, to znamená, kdo první pozdravil staršího člověka. Ano, pan učitel je starší člověk. A teh je šest, ty bych měl odebrat. A pozor, vy jste měli možná problém se znázorněním. Čili tady se to muselo změnit, protože z toho se nedá ubrat šest, jenom jedna a nahradit deseti korunů, 10 jednotkami. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže tady máme teda třetí desítku a 31. Takhle jste to znázornili. No a ty, co počkali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, jste poškrtali. A příklad 31. minus ti, co počkali, minus 6, rovná se 25, to, je, to jsou žáci, kteří pozdravili jako první. Tak kolik žáků se zachovalo správně? 25 žáků se zachovalo správně, protože nápověda nám říká, že správné je staršího člověka pozdravit vždy jako první. Takže já mám možnost, a vy jste měli také možnost odpovědět, 25 žáků se zachovalo správně, nebo správně se zachovalo 25 žáků, ale já raději píši, co ti žáci vlastně konkrétně udělali, že se zachovali správně. Takže já napíši, 25 žáků pozdravilo jako první. 25. A teďka už nemusí být velké písmeno, protože na začátku věty je číslice. 25. Žáků. Žáků. Pozdravilo. Kde pak máme slovo pozdravilo? Jaké je tam i? Pozdravili, takže tady měkké i. Pozdravilo. poz d ra vy lo tečku nad i jako první ja ko a první tam je měkká souhláska takže měkké i prv tak tečka na konci věty teď mě zajímá tohle jejich řešení. Jo, oni tady připisují ty žáky, dobře, příklad stejný, znázornění taky měli problém, nejdříve měli tři desítky, ale potom tu jednu desítku rozměnili na jednotky, aby to mohli poškrtat a odpověděli, ano, správně se zachovalo 25 žáků, je to také dobře, ale tohle je jiná možnost. Kterou jste si vybrali vy?